Také jste se vždy chtěli dozvědět, o čem je sakra vlastně ten Warhammer, tak místo čumění na toto video jděte na Wikipedii. Ve Warhammer 40 000 Boltgun totiž z příběhového pozadí skoro nic nepochopíte. To mě celkem zklamalo. První misi jsem totiž hltal každé slovo létající lebky, co vás doprovází, než mi došlo, že je to naprosto zbytečné. Hra je prostě klasický boomer shooter z pohledu první osoby, kde si nepřátelé skoro ani pořádně neprohlédnete přes hektolitry stříkající krve. Ne, že bych ale k vidění bylo zas tak moc. Hra nabízí přibližně 20 nepřátel na zhruba 10 hodin hraní, což odpovídá legendárnímu Doomu 2. Pokud vás v Doomu štvalo obcházet jak idiot celou mapu třikrát, tak se připravte, že v Boltgunu je to mnohem horší. Úrovně jsou mnohdy velmi rozlehlé a k dispozici nemáte žádnou mapu. Při hledání správného klíče jsem se často monotónností prostředí zamotal natolik, že jsem se vrátil až na začátek levelu. Pocit zraní ale celkem vylepšovaly pokročilé zbraně. Základní útočná puška a motorovka mi vystačila zhruba první třetinu hry, protože brokovnice a plasma gun prostě nemá dostatečnou rychlost. Nicméně kulomet Heavy Bolter či třeba Laser Melta Gun už kacíře odpravoval ze světa naprosto vhodnou rychlostí. Teď tedy ještě ta boomerská grafika. Kombinace primitivních modelů a pixelartových nepřátel funguje vlastně docela dobře. Ze všeho nejvíc se mi na hře líbily příběhové animace, které ale najdete vždy jen na přelomu jedné ze tří kapitol. Fanouškům žánru mohu hru doporučit klidně na 100%, ale moderní hráči budou asi poněkud trpět.